Jo. Tak, good. Jsme live. Takže samozřejmě dám na Instagram. Na tuto možnost hry. Aha. Jo. Instagram. Kurva. Ochu. Aha. Bum, pesk, prask, bum. Aha, aha. Piče. Třeba to svítí to světlo na tom mobilu jak svině. Taková záře. Tak. Děkuju za to. Co to melu? Zahodit. To jsem live, tak určitě dodáš na můj stream. Budu se těšit. Budeme tady hrát Horizon. Budu se těšit. Budeme tady hrát Horizon. To už jsem live, tak určitě dodáš na můj stream. Budu se těšit. Budeme tady hrát Horizon. To už jsem live, tak určitě... Jo, to zní celkem quite good. OK. No, odkaz, no, ten cerem. Mám toto. Sem. Tak. Úplně to zmenším, jak to nejvíc jde. Do prdele. Třeba. Tak, puch. Ponechat aktuální nastavení, zdar. Tak, počkáme, až se to dá. Zatím počkáme, než se tady nahromadí lidi. Doufám, že jsem vidět není dobře. Já se vidím v té kameře, takže jako... Myslím si, že v rámci možností to jde. Protože je to prostě nějaký random světlo, který jsem čmojznul z toho zbytu dědy, potom co to, no to je jedno. Co odešel, tak. Zkoušíme haptickou odezvu. Jo, to mi dělá dobře. Tož, kde jsme naposledy skončili? Nebo já musím ještě nejdřív zjistit, jestli vůbec se někdo je, aby jsem měl komu to rekapitulovat, ale samozřejmě máme tady i diváky, kteří se na to třeba budou dívat potom po live streamu, jakožto záznam. Takže se asi na to podívají a potom hned si podívají na další díl. Ale pro rekapitulaci. Byli jsme v Caudronu, Gemini, což znamená blíženci. A tam se stalo velice moc věcí. Strašně jsem tam rapil kvůli jednomu boss fightu, který nešel za boha udělat, nebo šel, ale vlastně jsem to hrál jak čurák. A teďka tak vlastně už jsme pryč z něj, a protože nás zachránila jedna z těch, že se jmenujou ti dementi, já už jsem to zapomněl. Tyjo, já jsem to fakt... Jo, Zeniti, nějak za Zenitem, jak se říká, tak oni se jmenují Zeniti. Takže jedna z těch Zenitů tak to tak nás zachránila, protože prostě nevím proč, je to čupka, která je zradila, takže teďka jako je na naší straně a helpla mi, že mě tady jsem dostala, teďka si s ní jdeme pokecat. Tak, kurva, proč se to ještě na to nehodilo? Pojď. Tak se to tam hodilo, jenom je to čurákovina. Tak, buch. Jelej. Tak. Paráda, tak. Máme si tam YouTube. Dobré. Nikdo tady není, takže jsem mluvil úplně zbytečně. No jako zbytečně ne, ale chápeme se. Tak, to se mrsknu. Tak jak si to opřu, abych to viděl. Je tam můj ovladač? Počkejte. Na chvilku odejdu ze scény. A už jsem zpět. Tak, tady mám svůj 4kový ovladač. Možná si někteří pamatujete. Teďka, že mám 5kový. A dobrý je, že jak je na tom ta guma, za kterou mimochodem děkuju, tak že je protiskluzová. Takže když tam mrkneš mobil, kde mám chat, tak to neklouže.
Můžete si to vybrovat jak chce a prostě to nesklouzne, protože je to protiskluzový. A to je mega paráda. Tak. No když tak odpovím až potom. Ježiši. Dobré, to jsou čedy, které nesmíme tady probírat. To je kvůli gameplay. Doufám, že mě je dobře slyšet, trochu jsem to trochu jsem to zesílil, ten mikrofon, protože a poněvadž předtím, jak jsem tady štaloval kvůli tomu hňupovi vedle, tak jsem potom nebyl slyšet. Nebo jako jenom šli slyšet z prostý slova, když jsem řval a rapil jsem, že nemůžu porazit toho bose. Ale jinak, když jsem mluvil normálně, jak teďka, tak jako moc mě nebylo rozumět, což mě celkem sere. Takže jsem to zesílil a prostě ho, když někdy zařve, tak zařve a já si myslím, že vám to bude jedno. Ale to je jedno diváka, takže zdravím ti diváku. Doufám, že se máš dobře a že si užiješ tento stream. Každopádně nevím, kdo si to, že pokud chceš, abych tě pozdravil jménem, tak musíš napsat něco do chatu, abych přečetl tvůj nick a tvoji zprávu. Dobré, musím se naučit dívat do té kamery a ne na sebe. Jo, dobré. Nevím, počkáme jak dlouho. Zapl jsem to tak o půl, plus minus? Kolik, ukaž? Živě, no tak to jsem z toho chytrý jak svině. Dejme tomu, že o půl, takže 8 minut, takže počkáme ještě 2 minuty a potom se vrhneme na věc. Jo, já už ale vím to. Píšu pár lidí. A takhle zkrátím ten čas. Ty vole, to jsou čedy. Teďka ho možná slyšíte. Toho hňupa vedle. Tak. Pořád nic nikdo nenapsal. Tak. Dělej. Jo, cool, tak. Dva lidi, bacha na to. Ale furt nikdo nic nenapsal. Ještě 1 minuta. Co bych tady ještě řekl? Zmiňoval jsem, že jsem si objednal medvong. Jo, pro mě jako, že jo, no, jedno, prostě takhle, kurva. No nemám zaostř, takže to musím nějak proti světlu tak, aby to šlo co nejlíp vidět. Prostě medvong. A musím říct, že zatím jsem ho měl dvakrát jsem ho měl. A jako je to dobrý, jako ta chuť toho, jen ten začátek je dobrý, pak je to takový hořký, ale prostě přirovnal bych to takový, jako k takové chuti, že je to taková ta hořká pachuť té prohry, jako, kterou nechceš zažít. Takže když prostě cumláš ten medvong, vlastně ochutnáváš to, co nechceš zažít. A potom jako se vybičuješ k těm dobrým výsledkům, nebo jako chápeš. Snažím se prostě udělat nějaký takový debilní moudro, jak prostě jsem si četl na Instagramu, když jsem se díval na jejich jako takový ty reference od těch lidí, co to měli, tak prostě k tomu dávali různé přirovnání a prostě takový texty různého charakteru. OK, máme 40, takže já si myslím, že už můžeme jít na to. Ještě teda se podívám v rychlosti. OK. Bude nás víc prý. Obepsal jsem 2 lidi a 2 souhlasili, že se přijdou podívat. No vlastně, já zapomněl, ten jeden divák jsem byl já. Já jsem kokot. Ale teďka tam máme 2, takže jeden tady je. Kurva, co jsem trošku udělal, jsem teďka trošku zmatený. No, to je jedno. A jak vidíte, já ještě chvilku počkám, protože musíme počkat na ty lidi, aby se na to podívali prostě. Sice teďka to bude takový nezáživný, nebo jako ten lore, ten, kdo se v tom jako vyžívá v téhle hře, tak určitě jako bude rád jako za ten lore, ale zbytek jako se bude nudit, no, takže tady budu prostě muset dělat nějaký pičoviny, nebo já nevím. A jo, ten medvong. Měl jsem ho zatím 2krát, jo. A jako takhle, já ho nepoužívám na to, abych se zlepšil
ve hraní, aby se mě zlepšil skill nebo tak. To ani z vás to ten medmog neudělá. Spíš vám pomůže jako zlepšit ty reflexy, smysly, energii vám to dá a tak dále. A ahoj. a hlavně to beru právě, že kvůli tomu, abych se víc soustředil v matice, abych měl prostě víc energie a abych jako prostě byl schopný držet nějak krok a něco víc z toho pochytit v těch hodinách. Takže tak. Ale zatím musím říct, že jako je to fakt dobrý. Ale je pravda, že v to úterý mě to nakoplo poměrně víc než než dneska. Ale jak můžete slyšet, tak jsem možná trochu víc zrychlený než minule. A nebo prostě se mi to jenom zdá. To je jedno. Každopádně možná to dělá i to, že jsem dneska moc nespal. Ale to je jinačí kapitola, kterou tady říkat nebudu. Tak. No. Jdem si pokecat s Tildou. Matildou. To jsme vlastně už viděli, no. Minule. There you are. Feeling better? How did you find us? At the cauldron? And what did you do to everyone right before I passed out? All business, I see. Well, suffice it to say we were keeping a very close eye on Hephaestus, knowing we would need it at some point. Your ruse didn't fool us, and as for my little trick, it was an overload of the senses, accompanied by an energy discharge. Gerard and Eric were only momentarily disoriented due to their shields, but it rendered you unconscious while I got you out. Perhaps some breakfast might steady you a bit? This was your house. The one you recreated for Beta, in the data channel you shared. How perceptive of you. Please, this way. No, já to přeskočím, protože už jsme to viděli minule. After everything your people have done, you think I'm just gonna sit down and have a chat with you? Claudia. They're not my people. They never were, Tak se and máš? especially not now. You shot off into space with them. Přeskočit. Já se omlouvám těm, co to jako neviděli minule. Taky jsem se teďka zeptal, ale máme delay, takže. Já se mám dobře poměrně. Dneska to bylo fakt jako v pohodě. A teďka, že jo, co ty hře večera, hrajeme tady Horizon. A doufám, že mi teďka odpovíš ty, jak se směl. A já výborně, pak se koukni na storku. Dobře, podívám se. Nevím, jak dlouho budu hrát, ale snad vydržím díl než minule. No, abych tady dokončil myšlenku, tak se omlouvám těm, co to neviděli minule, ale když tak se můžete podívat na záznam, prostě na konec streamu z minulého čtvrtka. Takže teď máme hromadu dialogových možností, takže třeba Elizabeth. So you knew Elizabeth. What was she like? Liz was everything she was. I see in you. And more. Your ingenuity, your determination, your moral compass. You've managed to distill her greatest qualities and make them your own. I'm not asking about me. Tell me about Elizabeth. What was she really like? The honest answer is that I don't actually know. For all the time that I spent with her, she always kept a part of herself locked away. It was like that from the moment we met. A to jsme se to jako dost dozvěděli. Ale vypadá cool v tom obleku. Jo, jako mě se moc nelíbí, jsou tamhle hezčí obleky, ale tady tenhle oblek jsem mě hodil, že jako má dost dobrý armor, takže proto jsem ho tady měl, jako, nebo mám ho tady teďka v téhle cutscéně. Tyjo, 4 diváci, vlastně 3, protože jeden jsem měl. So when you met Elizabeth, she was what? Distant? Aloof? Not aloof,
not exactly. It was a summit in Paris about machine learning, a touchy subject in those days, because regulatory authorities were just starting to clamp down on AIs. Liz gave the keynote address. She had already achieved great renown for her work in automated environmental reclamation. But in her address, she was just starting to imagine the next step. An AI-driven system that wouldn't just act on its programming, but actually take responsibility for its sphere of influence. To care about life. Not just follow orders. Revolutionary stuff. I was fascinated. Ale And I wanted to meet her for a long time. I watched her after her talk. She had spoken with such moral authority, such empathy. But after that, she retreated. I could tell she felt uncomfortable with all of her admirers. It was as if giving the talk had cost her something. I didn't want to be a pest, so I Jo, to planned je. my approach carefully. Teďka to bylo na ten text, co byl v chatu, co jsem četl, že grafika je vážně krásná. To jo, jako teďka už jako je to taky odívaný, jak prostě za chvilku to bude rok, co tu hru mám, ale jako když jsem to zapl poprvé, jo, to byl vážně zážitek. Aha. So how did you finally approach Elizabeth after her talk? I picked the right moment. The morning of the next day, right as she came back to the conference, she had just had her coffee. She was fresh, rested. It was like she had braced herself for the onslaught of colleagues. I asked if I could walk with her, then put forth a question about her talk that I thought was intelligent. Her answer made me realize it wasn't, but she was very welcoming. Almost as if we were previously acquainted. It was only halfway through the conversation that I realized she knew exactly who I was. It was quite a shock to me. My business was trafficking in secrets, and I took great pains to protect my anonymity. So that was Liz, perpetually one step ahead. I came to view our meeting as a metaphor for our friendship. She always seemed to know me far better than I knew her. I guess I know the feeling. Dávala si majzla. No jo, tak jo, takže tady už to máme vyčerpaný, takže Silence. How do you know Černoušek. about Silence's plan? He isn't the only one adept at spyware. You hacked his focus? No, he's too careful for that. But his subordinates? Not so much. He gave additional focuses to the tribals he branded the Sons of Prometheus. The ones working with Regala. By tapping their focuses, I learned about most of his dealings. The distribution of override technology, the arming of Tanakh rebels, and the secret pact with Regala to attack Gerard's base. But how did he come up with a weapon that can take down your shields? That's the one thing I haven't been able to figure out, but however he did it, I'm quite certain it will work. With it in the Tanakh army, victory seems to be within his grasp. Such a shame he'll be disappointed. Dobře. Přeji ti, aby se ti hrálo dobře. Overwatch. Ježiš, teď ti kriplové. Regala's only interested in killing Hikaru and waging war on the Karja. What does she have to gain by attacking Zenith? It's the price she must pay for her war. Without the ability to override machines, her little rebellion would have languished in the desert. So she trades with the Sons of Prometheus. Machines to help her overthrow Hikaru. In exchange for an assault on the base. Pride has deluded her into thinking she can actually survive such a battle. And all without ever knowing who the Sons of Prometheus really answer to. Yet for all of Silence's brilliance, still he underestimates you. That blind spot is what will allow us to take Beta and Gaia right out from under him. While hundreds of Tanakh are cut down outside. On má pravdu. Beta told me your colony was destroyed. That you came back to Earth because you had nowhere else to go. It's true.
After we reached our destination, a planet in the Sirius star system, we spent decades building a new home. The physical constraints of Earth, the boundaries of mortality, gone. To think of what we could have done with it. It might have been a utopia. Instead, we stagnated, absorbed in effortless comforts and virtual realities. It took a cataclysm to finally yank us out of our stupor. What happened? A massive geological event. We knew of instabilities in the planet core, but we underestimated them. By the time the collapse was upon us, it was too late to stop it. Only a few of us made it to the ship in time. We set course for Earth, the only safe harbor left to us. Which you decided to make unsafe for anyone else. Not me. Gerard. He believes it's better to wipe the canvas clean than work around the smudges. No more primitive tribes, no more combat machines, only a blank slate to do with as he pleases. But we will stop him. All we have to do is get into that base. What exactly is your plan to sneak into the Zenith base? We will make use of a lesson I learned from an early age. Always know your exits. In this case, a place where Gerard's new construction meets the ancient foundation. A passage that only I can access. No tak jak jste si měli, jako měli proč musí tam povídat do prdele, proč nemůžu jít ven. Člověk se jednou rozhodne něco takového dělat a prostě furt to tady musí někdo rušit do prdele. A jako fakt ten k nasrání, fakt že jo. Kurva, ať už prostě to já jako že jo, nemám nic proti tomu, ale prostě štve mě, že prostě rušejí. Ne, prostě, já nevím, já musím prostě asi tam nalepit ty, že jo, obaly od vajíček, jako ty, já nevím, jak se to říká, jo, plata vajec tam prostě nacpat a na stěnu, aby prostě se to odhlušilo, protože jinak se z toho podělám, jako. No prdele, jak dlouho ještě budou mluvit? Ježiši. No, to bych vám ještě pověděl, no. A místo ještě toho medmonku, tak jsem si koupil Champion. A ten vlastně, to je něco jako jsou to vitaminy prostě pro gamery, že jako když jsi gamer, tak už nechodíš většinou moc ven, ale neděláš sport nebo tak, prostě chybí ti vitaminy, známe to. Takže to je prostě jako takový dražší marťánek, když to tak blbě řeknu. Ne, není to funny, mě to fakt sere, mě to fakt vytáčí na plné otáčky. A jako prostě, že jo, člověk, já nevím tak, kdy to mám jako dělat, když prostě tady furt někdo leze a prostě to buď, že jo, bratr nebo máma a prostě, jako, že jo, já je mám rád všecko, ale prostě mohli by si to třeba říct nahoře, nebo já nevím, prostě, nevím, jak dlouho ještě tam bude, naštěstí ta máma jako povídá poměrně jako míň než táta, takže si myslím, že jo, už šla pryč. Jo. Demonstrace v přímé praxi. Jo, dobrý, už všecko v pohodě. Můžeme pokračovat. Doufám. Dobrý. Teďka tady bude mluvit jenom Petr nebo se smát. Hajzl. No. When Silence flings his army at the base, we will enter through this back door, bypassing most of the fighting. The distraction will provide us with a window in which to rescue Beta and Gaia. Víš co, ty se tady prostě jak čurák snažíš. A prostě oni ti tady teďka tam budou mlet prostě v pozadí a jako, jak to mám udělat, kurva? Once we're inside the base,
where will we find Beta and Gaia? Here, in the command center. By then, Gaia will have been reunited with all of its subordinate functions, including Hephaestus. What about the alpha build of Apollo on your ship? A simple matter of recovery, once the others have been dealt with. With that in hand, we'll have everything we need to make this world as it should be. Once we're inside the base, where will we find Beta and Gaia? Že to už bylo. Here, in the command center. By then, including Hephaestus. Apollo. Others have been. With that in. No, dobře. Tak. You said Beta is not in urgent danger, so what are the Zeniths doing to her? Putting her to work. Merging Hephaestus with Gaia. A difficult, time-consuming task, as I'm sure you know. They will compel her if need be. But her life is not in danger. She's the only one who can do it. Because you people made her to be nothing but a tool. Gerard's idea, not mine. They always viewed me with suspicion when I attempted any form of kindness towards her. That's why I created the data channel. A virtual place where we could speak in peace. So this channel you shared with Beta, none of the other Zeniths ever found out about it. Gerard believes he's the most cunning of all of us. Even after 1,000 years, he still can't imagine that I would outwit him. The channel allowed me to interact with Beta away from their mistrustful eyes. It offered us a chance to be ourselves. Until you cut off all contact. Yes. Though it pained me. I was worried that our meetings would do her more harm than good. Well, she felt like you tossed her aside. I was afraid the others would find out and punish her. She may not have had the comforts of friendship anymore, but at least I ensured she was safe. I know it seems harsh, but you must believe... Kurva, vole. Proč prostě nevyleze ven za ty dveře a prostě nepovídá si s ní jako venku na chodbě? On... Co? Ne! Believe that her well-being has always been paramount to me. Why did you make the data channel look like this place? I built this house as a shelter to weather any storm. A safe place. Not just for me, but for the art stored below. Cultural artifacts of incalculable value. Truly some of the greatest achievements of human civilization. And you wanted Beta to see them? Yes. Her upbringing was so cold and technical. I thought if she could experience Vermeer and Rembrandt, it would bring something else into her life. A heritage every bit as valuable as the scientific and technical data being drummed into her. I'm sorry I had to cut off contact, but I'll never regret sharing this house with her. She needed its shelter even more than I did. My old Focus. How did you find it, let alone repair it? When we encountered you at the Hades Proving Lab, Gerard saw you as a redundancy. I knew better. You were a revelation. After your dramatic escape, bravo, by the way. Gerard and Eric assumed you were dead and gave up the hunt. I wasn't so sure. When the others were busy, I returned to the lab and searched for any trace of you. That's when I found this little treasure. Not easy to repair, but certainly worth the effort. As I watched your life unfold, you were like a splash of color on a worn canvas. What Liz was, and more. Did you show it to the others? Of course not. It was your actions that inspired me to defy them. It's worth noting that if I hadn't found it and watched its contents, I wouldn't have known to save you at the cauldron. You'd be dead. So I should be grateful? If you like. So you know all about me. What about you? What would you like? Well, Well, start with your life on Earth.
When I was 8, terrorists flooded my home city. Thousands. Jak se ti podaří zaplavit jo, můžeš odpálit přehradu, nebo tak něco. A ona je, že jo, z Nizozemí a tam je to rovný a u vody. Takže jo. Drowned, my parents included. I was one of the few who survived. My guardian sent me to boarding school. Among my peers, I was the strange girl, the orphan to be avoided. All because of circumstances beyond my control. Oh. So we're a lot alike, huh? Aren't we? You were an outcast. But you didn't let that stop you from getting what you needed. Neither did I. I climbed my way out of desolation and used my wits to build a fortune. First, from the technical analysis of art and the detection of forgeries. A co dál? Profitable expertise in those days. But as it turned out, the software I developed was even more useful for counterintelligence. From there, it was only a short step to gathering extremely valuable intelligence on my own. You were a spy? More like a service one could turn to for information. I had to remain anonymous, of course, to protect my privacy. But despite that anonymity, Far Zenith inevitably sought me out. What happened when Far Zenith approached you? They painted an irresistible vision of humanity's future. One where we need not fear illness or death, where we explored the furthest reaches of the stars and thrived. It was only later that I realized that they only intended to bequeath this future to the rich and powerful. By the time I finally figured it out, the walls were closing in, Pharaoh's machines were devouring the earth. So I accepted Far Zenith's invitation to a berth on the Odyssey. Jistě. I wanted Liz to come, but she had nobler plans, as you well know. Chápu, nevadí. So you didn't know the other Zeniths were monsters until it was too late? I knew some of them were, certainly. It wasn't until we were off-planet that I understood the true scope of their greed. I was grateful to simply be alive, but the others became obsessed with a kind of effortless immortality. They built a colony where machines serviced their every need, where any memory or fantasy could be endlessly savored in virtual reality. It wasn't life. It was stultifying, a pampered dream state. As the decades passed, I withdrew more and more, alone yet again, but this time with eons to consider my mistakes. Now finally, having met you, I feel like I have a second chance. To do what? Help you, of course. To fulfill Liz's dream, which isn't so different from Far Zenith's original vision. A better future for humanity. Cool, hodně hustý. Tak, vyčerpali jsme možnosti, poslední dialogová možnost a potom už budeme hrát. Vrhneme se na gameplay. First Varl. Now Hikaru and the Tenakth. Your plan would wipe out an entire... Slyším schody. Kurva. Tribe. There has to be another way. We are in an admittedly desperate situation, but I assure you there isn't. Remember Zero Dawn. Elizabeth's sacrifice. Sometimes many have to die for a new world to grow. If it looks impossible, look deeper. Wait. The data channel. It still exists, doesn't it?
I need you to open it. Let me talk to Beta. Impossible. We might be detected. It's worth the risk. There is another way, one where the Tanakh survive. But we won't. If the others... If you want to help, open it. Aha. Dělej ty, sviňo. To vypadá cool. Bětka. What are they doing to her? Virtual reality dissociation. The manual merge of Hephaestus will take hours upon hours of tedious micromanagement. If she resists the work, they run simulations to induce feelings of isolation and despair. Beta, can you hear me? You're alive. Huh. They're watching me. I can't hold up this extra projection for long. You should have killed me. No, to měla. No, look at me. I'm coming for you. I promise. Okay? I just need you to hold out a little while longer and work on the merge. Then I think it can be done. I'll contact again when it's time. Can you hold on? As long as I know you're coming for me, I can endure anything. Už to vypni. Dobrý, už mě z toho bolely oči. All right. I did as you asked. Now I think you need to tell me what you're planning. I'm going to take Silent's army away. I don't need it. Only the weapon he made to penetrate your shields. And how do you propose to get it? Ask him nicely? Without Regala and her rebels, he won't have a choice. We'll be his only option. Only option for what? What did you tell her? That is between me and my sister. Oh. Will be Silent's only option for crashing that base. I'll tell you the rest later. But first, there are a couple of things I have to do. Oh. And what are those? Lay my friend to rest. And then I'm going to use the override that Beta gave me at Gemini to put an end to Regala's rebellion. From the air. Jo, vlastně my máme toho hňupa. Since you insist on doing things your way, I know of something that will truly help you make a grand entrance with the Tanakh. To čo je? The ancient Horus Titans still possess electromagnetic energy cells as part of their arsenal. Drop one of those on Regala's army and they'll receive quite a surprise. Co to je do píči? So go, do what you must. I'll come to your base if you manage to bring Silence to the table. Not if. When. Tak, konečně. Jo, jak dlouho? Erend, are you there? Půl hodiny jsme dělali. Aloy, is that really you? Yeah, it's me. No. Where's everyone else? Tam chill. We're all... we're back at base. What happened? Ty vole, ty kroku. It might be easier to explain in person. Tu kde I'll try to jsem? join you there when I can. Okay. Jsme na ty dementi. We'll wait here for you. It's good to hear your voice, Aloy. Úplně. She won't be bothered by acid. Vajdmu. Jsme někde v nějakém ohornatém terénu. Tak. Tam je ta skurvená lochneska. No to ne, to nechci.
Looks like there's Festival. more to this place. I'm sure Tildou won't mind me poking around. But how to get through these vines? Nevím, ale musím asi jít za ní, no. Ne, tady toto je i ten sklep. Jsem zmizela. Tady má dokonce auto. No. Nemám si ten glider. Tam je cesta. Jebe. Ta loď. Krásná, tyjo, krásná. No tak velká se festrvnu. Tady je nějaký úkol. Co to je za úkol? Brifleblka mám ulovit to také? Tak ulovím. Kde mám ale festival point? Tady mám nejbližší. Cool. Tak, teďka uvidíte super rychlej festival. Vidíte, už je to načetený. Ani jsem to skoro nestihl říct. A pak máme můj dopravní prostředek. Just to let you know, I'm now patched into your focus network. Great. I take it the other Zeniths can't hear us? Of course not. And they don't know about your base either, in case you were wondering. Jedem. I've sent you data on the Horus energy cells you can use against Regala's forces. Reach out to me when you're ready to acquire one. Understood. Dobré. Tak. Rebels. I need to get rid of their leader. Maybe then the rest will Jedem. retreat. Sedem na ně. Okay, new plan. Buch. Ani ty do piče, já si chci jenom nalovit tyhle dementy. Dobrý. Počkej, ples, tak. A buch. Počkej. Počkej, ho to kilo. Aha. On mu to dá one tap. Ten kill z toho skrytu, ale prostě tichý úder. Tak jako pokud jo, tak jo. Co mám vlastně získat? Proč tady mám ten quest? Ty je toto, že jo, ty můžem vyjebat taky. Pojď ty hňupe. No, za chvilku mě nechá být. No, běž do piče. Počkej. Pích. Dar. Dík. Ale nevím, jako, co tady mám dělat, no to je jedno. Tam byli ti dementi. Jenom dvoje prasa to tady byly. No ti bristlebackové, nebo jak se jmenuje. A rebel outpost. Gonna have to find whoever's in charge and stop them from causing any more harm. Ježiš. Ten debil. Right, because claws and shredding jaws weren't enough apparently. Co k němu dostanu? No, opič. Jsem kokot. Počkej, takže ostrostřelecký luk. Já ho mám tady. Počkej. Označíme si ty debily. Tam je debil. O kurva. Počkej, on to plynuje? Co si nedomohli? Co ty kokot? Tak. Kam jdeš ty kokot? To je pičus. To je pičus slepý. Co? To je kokot. Píčo. O! Ne, za ním ne! I'm not giving up. Jde kokot. Jde. To co bylo?
takže jo, je to od Sony taky, jako Uncharted nebo Spider, no. No tak na to mrdám. Ukaž. Nějaký bricerbeky nebo ty... A ty rebely taky. Letíme. Co bychom dělali, tyjo? Máme nějaký dovednostní body. A kolik jich mám? No na to nevidím, super. Počkej, to přeživší potřebuju. Tady je to léčení zdraví a další věci. Jo, tady toto. Tohle přesně ono, protože to je elektrický trhač. Co? Jo, to je ta trhací rukavice. Ty vole. Kolik potřebuje to bodu? Že já to nemám. No to je jedna. Poškození zda... Jo, útoky zda ty budou způsobovat větší poškození, pokud budeš vážně zraněný. Paráda. No dám úplně všecko, tady ten čtvereček, ten koso čtverec, prostě budu mít plnej. To je hlavní priorita teďka. Tak. Ale. Kam včil? Jo, promluvit s hňupem cvičiště, jo jasně. Já fakt nevím kam. Já nechci jít hned na příběh, že jo, teďka jsme jako měli toho příběhu celkem dost. Tady je vykřičníku jako kokot. Takže... teď to mám, tady ještě. Jak? Ochu. Takhle? Takhle. Tam doprav. Tak. Jop. Krtku, ty hňupe. To je šilda. No jo. Jsem myslel, že už to doklepneš. Krtku. Tak, tady máme nějaký ty questy, tady máme třeba jeden. Show me, co potřebuji. Jinak jako ten výhled je vážně nádherný, to jako, to se nedá nic proti tomu jinému říct. Are you Chaplain Jera? Kotallo said I should talk to you, to see if you need help. Bold move. Cloudy, nesmíš jít hrát Fortnite. Burying Tekote's pride beneath the bulwark's rubble. I was just... At ease. Many in the clan agree with you, and Marshal Kotallo was right to send you to me. There is something you can help with. A few of our soldiers followed him to the embassy at Barren Light, against Tekote's orders. Right. I remember Kotallo showed up last, with only a few representatives from the Sky Clan. When those soldiers returned... Nebudu streamovat Fortnite, nebo aspoň ne teďka. Teďka streamuju Horizon. A potom? Jo, ty mě určitě budeš sledovat u toho, jo. No to jedno. Home, Tekote reassigned them to an old watchtower, one we had abandoned to the machines. He insisted that with war brewing it must be reclaimed, but those soldiers are serving no one out there. If, however, they were to return by request of Hakaro's champion, Tekote wouldn't have the backing to deny them, especially when their chaplain supports their return. Tell a few soldiers to come home and give Tekote another black eye? Sounds easy enough. Go to the cold rushes a long stretch to the west. The watchtower stands beside the falls. Speak to Kiva there, the squad's leader. Good luck. Tak počkej, volání a zpověď, co? Sledovat, tak, kde to máme? Ty vole. Můžu se teleportovat až sem, ale... Se mi nevyplatí ani, no počkej, takže je oheň. No, ohniště. A je ohniště. Šup, tak, teleporty. A teleporty ta až sem. Naštěstí máme úplně fast travel. Jako fakt fast travel, protože vidíte, už se to načetlo. Paráda. Tak, volám si svýho oře, no spíš býka. Jedem, tak. Ty vole, to je speed. Převrdíme tu řeku, dobré. Potůček, břiček, tady ten, no prostě žralok, jo, snap mau.
Tak, už tam valím, už tam budu. Koza, buf, ty vole. No, tak ta koza to už rozhodně nerozejchá. Jarrah said the old watchtower should be near the falls. Time to tell those soldiers to head home. Aha. Jsme blízko. There's the watchtower. I need to talk to their squad leader, Kiva. Oh. Looks like the soldiers had some trouble. They must barely be holding Dar out. píčus. Are you Kiva? I am. And you. You're the Outlander who killed Regala's Yeah, champion at the yeah. embassy. Ram Squad was there. We saw your duel. Pavalo still owes me shards. Oh, thanks for the vote of confidence. Chaplain Jarrah sent me. It's time for you to go home. Jarrah's cracked then. There's no way our commander will allow us to leave our post. Not after our insubordination. Things have, changed at the bulwark. Dakota won't be able to stop you. Really? He's finally been taken down a notch? All right then. The last member of Ram Squad is on duty at the tower on the mountain. Let me recall him. Nikdo se neozývá. That's odd. Ezeko always answers. One of us will have to go up. Kdo tam asi I can get půjde? up there easily. No, I'll jasně. check on him. Much appreciated. The start of the climb is just across the falls. Try not to break your neck, yeah? Ah. Tak. Najdi začátek cesty. Tak to by muselo být, tak. Maybe. Budu na to moc vidět. To zkusím. Ví. Jo, můžu. A jsou tady dokonce nějaký kytky, nějaká zeleň. Na to seru. Tak jo, 58. Jo, tady je ta věž. To je úplně někde v prdeli, vysoko. This must be the start of No the do climb. prdele. Tak The jedem. watchtower should be at the top. Jumpuj, jumpuj. Pojď. Supa horolezec. Počkej. Zeber to. Počkej. Ne! Nepadej, jenom to ber. Asi jsem to, jo, jsem prosím to, dobrý. Tak, jdem dál. Tady je další zelená nějaká pičovina, tak jdem. Šup, ale horolez, rychlej. Pojď. Skydrifters. Circling the pardon. watchtower. That's not a good sign. Azurový květ, paráda. Jo, vzdychej, Eloy. Počkej. Trošku ne, jdu prdel, vdych. Trošku fast move. Tak, I'm getting closer to the watchtower. jo. Looks like I have to climb higher. To musím horolezit, že? No tady to ani nejde, protože je to strašně strmý. No. Jo, to je až. Pojďme. Zimní bledobobule. Kurva, kam let? Eloy. Nedělej píčoviny. Les jak Spider-Man. Pojď. Jo, počkej. Useful for making dyes. Ano. Co jsem ještě nikdy nevyráběl ty barviva, ale to je jedno. Třeba se k tomu někdy dostaneme. I gotta take out these machines before I can look around. Nic netuší, kokot. Pojď ty hňupe, pojď ještě blíž. Pojď, dělej. Dělej. Jo, ty kokote, ty mě budeš skenovat, jo? To je kokot. Počkej. To se zbugl trošku. Pojď, zevni, píčo. Kurva. Pojď, zevni. Zevni, kokot. Zevni. Zevni už. Dobré. Tak. To by byl jeden, kde je ten druhý? Jen vpravo, jsem si to třetí úroveň, paráda. Kurva!
To je kokot vyjebanej. Ty nepoletuj jak čurák. To je prostě vyjebanec, vole. On tady lítá, vole, jak dron. Pak udělá nálet, vole. Aha. Jsme si oplatili tady tyhle ty... Kam zdrháš ty hajzle? Píčo, dělej, pojď sem. Bojok... Co? Pojď, píčo. Aha, oni jsou hákliví na oheň. A to jsem nevěděl. Zhoř, píčo. Haha, vedle, píčo. Zebni už. Ah, dobré. Okay, so where is the soldier assigned to this watchtower? Jo, watchtower, to je kde? Najdi vojáka. Má na sobě nějaký ten grc na sobě. A. Get this turned into something tasty. Jo, dřevo nám dochází, to je pravda. Jo, hlavně podívej na tu render distance, jo. Tam prostě vidíš nějaký úplně random světlo. Prostě nevíš, co tam je, ale jako zajímá tě to potom, že? A to je modrý loot, paráda. Jako ta hra v noci vypadá celkem jako velice lákavě. A teď jsem tu něco ustřelil. Tak, to věž je tady. Počkej. Jo, je tam ta věž tady. Kde pak seš? Kde pak seš, ty šmejde? That must be him. Co, kde? A jo, on je dole. Já to nevidím. Co se válíš? Jak ty srček? Vstávej! Práce skončila. Umřel, aha. Tak omlouvám se. Moje chyba. Aspoň to mě rychle zapadlo. Eva sounded her horn. It's a different call from before. Jaký error zvuk. I'd better get back down to the watchtower and check on them. Přesně tak. Naštěstí teďka mám svůj glider, takže můj glider z Fortniteu. I need to get down there fast. Ježíš, tam jsou zase ti šulině, takže teďka budeme zase fightit. Jo, klouzání ukončím, až to uznám. Those machines are in for a surprise. Jo, to bude překvapko. Surprise, motherfucker. Free fighty, ty vole. Blood of the ten, the Outlander glides. Čauko, mňauko. Čus, píčus. A počkej, já mám ten super look. Počkej, faja look. Tak, pojď. Pích. Tak, zhebni. Jau. Ale píčo, vypadni. Proč tady lítáš jak, vole, posranej kokot? Oj. No, naštěstí jsou úplně... Aha. Dobře. Vedle. Vidíte, prostě... Ej, dokážou srazit stromy. Sražen k zemi. Pích. Tak. Kde ještě? No. Vedle. Bye bye. Pích. Máte zač. Tak, vykraftíme všecko. Tak. Teď má něco zeleného v sobě. Fialový loot. Počkej, dej mi ho. Tak. Elixíry. To je ještě nějaká pičová, to je heal. To je strmek na healování. Budíš. OK. Tak, co mi povíš? Thanks for the assist. Is the Zeko on his way down? Actually, No. machines got him. Took him by surprise. I'm sorry. What?
He was the first of the squad. Our best fighter. He's gone, Kiva. It's just the two of you now. Damn Tekote. All we did was go to the embassy. Follow Chief Hikaru's orders? And what do we get for it? A death sentence dressed up as guard duty. All because Tekote has a vendetta against the chief. Well, that ends now. Yeah. Thanks, Outlander. Oh, co mi dá? Here. This is for you. Pavalo! We're moving out. Čest práci. A co? Dakota's an underhanded jerk. But maybe now he'll stop wasting lives over political agendas. No, snad jo. Já jsem dostal další. Já jsem dostal nějaký polep na palici. Ale tak ten jako úplně používat nebudu. Ale dík. Tak. Paráda. Kolik to do prdele stojí bodů? Já samozřejmě si dám nejdřív z dálky, když budu mít malý zdraví. Tak, a máme po hodině. Po hodině? Jo, máme po hodině. O půl pátý jsem začal, teďka půl šestý. No, jako máme tady další dva questy. A nevím úplně, který bych si asi dali. Ale já si myslím, že ta hodina je jako prostě taková prostě kvalitní. A že vždycky jako ten stream by neměl trvat tak dlouho. Prostě taková ta klasická, krásná hodinka. Aby prostě tomu třeba člověk byl schopný i shlédnout celý v kuse jako ten stream z toho záznamu. Hele, to je ohniště. Dokonce už je legální. Počkej, ukaž. Kde je ohniště? Někde dole? Ne. Můžu se nalepit na stěnu jako Spider? Já můžu. Tak vylez, dělej. Tak. Pojď. Tak. Rychle cestovat a chci zase zpátky sem a tady budeme potom příště plnit questy. Zřejmě další čtvrtek. Možná dřív, záleží. Doufám, že to zvládnu někdy dřív, než až ve čtvrtek. Budu se snažit. Tak. Tady s tím řízkem se rozloučíme. A jo. Prostě zase jde, jak jsem říkal vždycky. Takže, jestli se vám tento stream líbil, můžete dát like, odbětek potěší. A jestli se vám stream líbil úplně maximálně, tak můžete sdílet svým kamarádům, až mě hodně podpoříte ještě více odběrem. A jestli mě chcete úplně odvařit a úplně potěšit, tak mě můžete sledovat na Instagramovém profilu Lenix.cz, všecko malým, bez háčku, bez čárek, bez žádné diakritiky, bez mezer a tak dále, prostě znáte to. A zase někdy. Čau.